Už v loni na podzim vyhlásila místní akční skupina veřejnou sbírku starých fotografií bývalé Rybeny a jejího okolí. Původním termínem ukončení byl konec roku 2013. Sbírku se však rozhodli pořadatelé prodloužit, a to až do konce letošního března. Máme zájem především o fotografie staré Rybeny, nebo ještě lépe pivovaru, který zde stával ještě před tou Rybenou. Těch fotografií, uvědomujeme si, že jich není mnoho, ale každopádně čím starší fotografie, tím lepší. Ale bereme třeba i novější 70. léta, 80. léta, takže všechny tyto fotografie. Řada snímků už se v rámci sbírky sešla, mas Zlatá cesta by však potřebovala ještě i další. Rozhodli jsme se sbírku prodloužit právě proto, aby těch fotografií bylo víc, abychom dali i ostatním lidem příležitost ukázat, že třeba doma mají takové staré snímky. Chceme ukázat, jak to tady vlastně vypadalo předtím, než tady začalo naše komunitní centrum fungovat. Dobové záběry mohou lidé přinést či poslat přímo na adresu místní akční skupiny, která sídlí v Pivovarské ulici. Originály budou poté naskenovány a vráceny zpět majitelům. Takže nemusí mít strach, že by došlo k nějakému poškození. Případně stačí, když nám ten originál i sami naskenují a pošlou nám ho mailem v rozlišení 300 dpi, aby to bylo v kvalitě protisk. Sbírka nebyla samozřejmě vyhlášená jen tak. Hlavním důvodem je připravovaná výstava, která bude mapovat historii komunitního centra. Ta výstava se bude jmenovat Od pivovaru ke komunitnímu centru, protože dřív tady stával pivovar, poté Rybena a až potom teprve naše centrum. Expozice je sice plánována až na podzim, nicméně Zlatá cesta ji chce mít pohromadě už do poloviny letošního roku. Bude to součást projektu, který chystáme ve spolupráci s ostatními místními akčními skupinami. Ten projekt se zaměří na mapování industriálního dědictví na Tachovsku nebo potažmo v Plzeňsku. My budeme dělat Tachovsko a právě ta stará Rybena je toho součástí. Jak už zaznělo, dobové snímky je možno přinést či poslat až do konce března. Místní akční skupina věří, že nějaké další snímky se ještě objeví. Takže rádi bychom touto cestou oslovili Tachováky nebo místní, ty, kteří mají tyto fotografie, kdyby byli tak hodní a zapůjčili nám je. Na výstavě uvedeme poděkování, jejich jméno, budeme velmi vděční. Zasílací adresy, včetně telefonních kontaktů na organizátory sbírky, najdou lidé na webových stránkách www.zlatacesta.cz.